fotbalová sezóna je momentálně pozastavena a hráči se připravují na jarní část ligy. V prvním přípravném utkání sehráli zápas proti Petřvaldu na Moravě a v plné sestavě vyhráli 4-2. Nyní se podíváme na to, jak taková fotbalová příprava vypadá. Běh, schyby, sedlehy a to je teprve začátek. Zimní příprava fotbalistů není zdaleka odpočinek. Podzimní část ukončili 19. prosince, kdy ještě chodili trénovat na halu. Zimní přípravu jsme zahájili 16. ledna, trénujeme třikrát týdně, máme to rozložené na tři díly, vytrvalostní, rychlostní vytrvalost a rychlost. Myslím, že ta zimní příprava bude hodně náročná pro kluky. Teď jsme zapojili do toho i kruhové tréninky pod vedením tady trenéra Svitka. Do té zimní přípravy hlavně jsme zapojili i umělou trávu v Nové Byčině. Jsme domluveni s panem Kolbertem každý pátek, s tím, že teďka ještě už začínáme i ve čtvrtek. Pokud tam se uvolní místo, tak se budeme snažit chodit na tu umělou trávu. A celkuci na hlavně na hřišti. Celkově je před ostrými zápasy čeká 8 až 9 přátelských utkání. Dále v únoru bude probíhat 4denní soustředění. Muži budou vstupovat úvodním utkáním do jarní části v sobotu 23. března doma proti Lučině. S tou také sehráli poslední utkání podzimní části, a kterou porazili 3-2. V tabulce je Kopřivnice na páté příčce,